Utekla jsem z porady. Syn má průšvih, šéf zoří a můj muž je jako vždycky nedostupný. Znáte to? Býváte taky někdy chuť se aspoň na chvíli někam zašít? No, tak já jsem to udělala. Ať si to jednou vyzkouší, jak je to bez vás. Kde máma? Zůrek večeři. Tak ty nevíš, kde je tvoje žena. Kdo pak z vás dvou informoval babičku? Kde ta Sylvie zase je? Tady si každý dělá, co chce. Všude tady bordel. Nechci tady bejt, protože s tím nic neděláš. Zapni to. Proč já? Snad jsi viděl mámu, co s tím dělá, ne? Já na tak děsivé věci nekoukám. No, to je chyba. Jsme v hajzlu. Není to nádhera, mami.